čus, je to pramen. Tak čus, vítejte u dalšího videa, teďka se podíváme po kočičce, jo, tam se líže. Jdeme na nich se podívat, ne? Nech to, kočičko. Ne, kočičko, nezdrhej. No vidíte ji, teďka má špatný období. Teďka si moc zlobí. Chce ani chvilku počkat, teďka ani netrhá pytel. Tolikrát jsem káčela kočičku a teďka poprvé zlobí. Ve videu. Budeš slavná, kočičko. No tak, budeš slavnější. No, budeš zlobidlo. No jo, hraješ si, no. Takže, jdeme teďka dělat něco jiného. Rozbijem kamínek, ne, lidi? Jdeme rozbít kamínek, ne? Takže vybereme kámen, takový malej, aby byl, že velký by mohl trvat dalekou dobu. Rozbijeme ho větším kamenem, aspoň 10krát větším a rozbitej. Ale zkusím teďka mít zavěřenou kameru a zkusíme větší. Tento určitě na 100% rozbije. Tento má právě špatný pohyby, takže se rozbije. Jo, rozpálkl se. Jak vidíte. Vypadá dost hezky. A vy to vidíte trochu to, ale můžeme to zkusit ještě jednou a teďka opatrně. Ještě teďka to bylo vedle, protože já se musím pak dívat do té kamery, aby to tam bylo. Ještě tady tyhle kulatý jsou právě těžký lidi, takže akorát ty kamery neskoušejte. Můžete si pak ještě dáme pod to do prst a skončí a padne to bebíčkem. Takže zkusíme malý a na to zaotřit. Tento je docela dobrý tvar. Na to ale na rozbití jeden úder do toho stačí. No, jo, je tady byl ulomený. Ulomil se, ale to mi popadal, jde vidět, že je zácnej a i na tom. A není modrý, jo. Jde to poznat, že to není modrý, že je to bílý. Ale kočka zmizela. Jo, tam se napahli s tou černou aperou se potvory. Ach jo, holky, proč se musíte pořád prát? Nechte se, holky.